heard Miss Jackson. Takže čau lidi, tady Scooter Brother, se dneska vás vítám u dalšího tutoriálu. Koukali jsme, že ty tutoriály vás asi hodně baví. Má to neskutečně moc jakože zhlídnutí, takže jsme se rozhodli natočit další tutoriály. Dneska tady bude tutoriál na front breed. Takže dneska si ukážeme, jak front breed vlastně vypadá. A tak to nějak vysvětlím. Takže teď jste viděli front breed. Je to vlastně hozená koloběžka nebo hozená. Jako kdyby za sebe a pak přistáváte předu pod vaše nohy. Dělá se vlastně tak, že natrénujete si to nemusím v ten pohyb. Čili dáte koloběžku na zadní kolečko a budete se zkoušet vlastně otáčet ten front breed. Takže dozadu to tak, jak dáte, tak za sebe. V tomhle tom bodě, jak to máte, tak jak kdyby dáte, překříjíte ty jak kdyby řídítka, že budete a tady takhle překřížíte a jakmile budete mít koloběžku v tomhle bodě, tak ty řídítka se narovnáte, jo? Taky záleží, jak na desce stojíte. Když stojíte na desce tak jako já, čili špičky doleva, tak děláte front breed po pravý straně takhle. Když špičky máte doprava, čili takhle, tak to děláte vlastně v levý straně, jo? Po vaší levici, jo? A jakože já to ani to prostě točit takhle po levý. A to prostě front breed v podstatě na tom nejde jakože nic jako v podstatě vysvětlit, ale jde o to, hlavně o ten pohyb ty koloběžky, že uděláte ten kříž, jo, že v tomhle tom bodě hodíte to za sebe, překřížíte řídka a v tom bodě vlastně se vám to jak kdyby zatočí, ta koloběžka, a umožní vám to dát zpátky vlastně tu koloběžku pod nohy, takže vlastně to jenom zkoušejte, dokud to vlastně neodjedete, nevím, že to budete dopadat jako já na zadní nohu, já jsem to dopadal nevím, na přední nohu, čili jsem dělal tohleto, takhle jsem to odjížděl, no a pak naberete třeba větší vejšku a rychlost a to vám umožní vlastně víc času na ten trik a je velká pravděpodobnost, že to vlastně ustojíte ten trik, takže jako takhle. Tohle je asi vysvětlování všechno a hlavně to dělejte plynule, že nedělejte to moc nahoru, jo? Čili netahejte to někde k letadlu nahoru, ale tahejte to ani ne moc u hlavy, jo? Nesmí to dělat takhle, to je špatně, musí to dělat fakt plynule a přiměřeně v nějaký vejšce, čili třeba takhle, jo? Takhle z těch, kde tady podel by měla končit vaše diska, jo? Čili takže to je asi všechno k vysvětlování a já vám ještě tady hodím nějaký ty záběry nějakých těch prostě poloh nebo prostě míst, abych vám ukázal ten front breed. Jsme u konce tohoto tutoriálu, doufám, že jsme vám, nebo jestli se vám trošku pomusím s tím videem, do komentářů napište, jak dlouho vám bude trvat, nebo jak dlouho jste se učili s tenhle front breed. A určitě hoďte like, odběr se zvonečkem pro další tutoriály a další podobné videa. Mějte se hezky a čus.